Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme hru Crash Bandicoot 2. Jedničku jsme dohráli. Co je tohle? Budu lítat? Perfect run. Zase budu utíkat? Ne. Ale ne. Jeden. Snowboard. Tak to jo, to mám rád. Ještě, že tam... Ale ne. Hroch, jo? Aha. Nice. Ale jackpot. Co s tím? Ale ne. Fuj. Co to sakra je za sviňárnu? Jeden.
Aha. Ty vole. Jeden. Zákeřná rána. Aha, to jsem dělat neměl. Aha, mě to zrychlí. Málem, ty vole, málem. Já se na to můžu vysrat. Co za bomby? No nic, znova celý kolo. Těžký. Jako prase. Tak jo, teď to dám.
kousíček. To je těžký jak prase, ty ale. Haha, jsem King.